Takže dobrý den, naši věrní vejska, víte do další areny z Duel Views on 2K. Nazár, jdeme rovnou na věc, takže to mačky. No. Už jsem to závno zmáčkl, čekám na tvůj spektátíček. Dobře. Jinak minule jsme to vytáhli z 2-2 na 4-2, což vůbec není špatné a doufejme, že budeme v tomto trendu pokračovat a... Jako, většinou se nám stává v areně, že dáme 0-1, 2-2 a 3-2, 3-3 teda. Ale to doufám, že se nám dneska nestane. Random. A máme tady not bad začátečnickou kartu. A chci radu od Onvaka, takže Onvaku, co mi na to tak povíš? Dobrá. Já si to jako takhle trošku potlumím, jo. Ale myslím si, že Guardian of Kings určitě jako pryč, jo. Ano, a zbytek. Ale ty vole, jako je to jako prý. Scarlet s Justicem, vole. To je dost dobré. Dost dobré. A hlavně můžeš dát druhé kolo Coin, Sword of Justice a třetí no právě, kolo třetí Scarlet, no. Takže a pokud něco tam Shrek nehodně dobrého, tak dáme Coin Youthful hned první kolo. Jo, přesně tak. A přišla Master for Shrek, oh Shrek! Turn 1, vole, teda turn 2 Sword of Justice, turn 2 Master for Shreks. Wow. Tak to jo. A jo, počkej, to vlastně equip na šitku. No to je jedno. No. No, ber to tam, to vůbec netuší, vole. Jako nevím, jestli je úplně nejlepší play, though. Jako teďka určitě zahraj Sword. Ale možná... Možná spíš Scarlet. Možná 4-2, že samozřejmě to je kruťárna, jako že proti Priestovi ještě. A hlavně na ten Master tě vyzbyde příští kolo, úplně v pohodě mu je ty vylepšený, že jo. Ale je ty no, chtěl být zase nevylepšený. Asi Scarlet, no. Scarlet je 4 prostě proti Priestovi. Ale zase ty vole, ten Harvest Golem to zabije na dvě rány. No co? Ale vlastně malý ho můžeš zabít jednou chargí, takže dobrý. No a vole jedna charge do malého zmrda, jestli no, to vytrojde, anebo jo tak. jasně, to je parádní úplně. Tak a Master for Shrek, to je 6-6, vole za 3. A ještě, ještě vepna. Ty vole. 6-6 statu, the dream. A zas holinová jako ty vole. Ježiš, holinová, bitch please. Tak bitch please, ale jsou to fucking dva dvojky vole, to tě zabije. Man Vision Master vole, šučím na to. Master a pingne nám ten shield vole, divine. Tak to nemůžeš jo, pingnout. No pingne vole Master for Battle. Jo, vlastně tou, no jasně, zbraní, ho, shit, to bylo špatný. Co, udělá to? Podle mě nám se bral třeba čempa. Hej, tak co, jdeme do masteru, vole? Hej. A k tomu Avenge? Jako, vyzběde to, tak to jo, ty vole, to je dobrý. A do ksichtu, že jo, určitě. Master vůbec. Avenge. Vůbec. No. Jako ty už 4-2 do ksichtu, myslím. Ne, proč, vole, tradík pěkný. To není moc. Hej, co já můžu udělat je, vole... Hele, počkej. Summon 3 recruits a equip weapon. Nezmrdá mi to, vole, ten sword náhodou? No, zmrdá, vole. Jsme úplně retardi totiž. No, že jo, vole. Tady bychom bývali udělali, tak nás vyfailujou. Já tam asi dám Chillwinda, i když bude buffnutý. Ne. A traduju. Udělej tam rekruta Reinforce a Avenge. A vytraduj to a zabijte a Yeti, ho vole. Chargy. Yeti. Yeti bude příští kolo, nebo prostě, a ty chceš spíš nebuffovanýho Yetiho, že jo? Bude Deathu. A hlavně tohle je výhodný, protože dostaneš na boardu spoustu věcí. A ještě mu to hezky vytraduješ. A ten Avenge ti zaručí fakt jako OP shit. Zajímalo by mě fakt, jestli Master for Battle s tím funguje. Takže napište nám myslím, do komentářů. Já myslím, bych řekl, že jo. Já jsem koukal právě na video a jako kvůli tomu, aby to nebylo tak OP, tak prostě to takhle zesrali, no. Jo. Že se nejdřív aktivuje. Takže by to bylo Shrekt. Yep. Jako je to logické, no. Jsem úplně zapomněl, ty vole, ještě že jsme to nahodil. Ale mě to není ani minion, ty vole, to je spell, to by to vůbec nebuffnulo. No ne, tak jako... Jako buffnulo, že? Protože to je na jakýhokoliv shita, co vysamonuješ. I když třeba ti samon nějaký token něco, tak toto... Silence Egg. Asi jo, a, no. A... Já nevím, vole, budeš mi nabuffanou sovu, to je dobrý. Zabiješ budu doktora zbraní a můžeš si dát master, v podstatě. A nebo nemusíš, že to je na hovno. Jako holinová jak svině, jako, ale jako... Silence Egg je value. A nebo si můžeš, no to je blbý si sovu dát zpátky, a zas tak blbý to není, vole. Sovu zpátky je docela jako. Jako budu masterem, no. Ale zabil bych 2-2, vole, Egg a Voodoo Doktora se ksichtem. A nebo je lepší 2-2, ty vole? Voodoo Doktora ksichtem, určitě. Není lepší 2-2, vole, v ten? Reinforce? Asi jo. Udělej Reinforce. No, počkej, vole. To určitě toho doktora zabít je lepší, podle mě. Máme Avenge. To je dobře, ale zabij ho stejně. Tak jo. A co, Master, vole? Egg. Je jasný. A Ksicht a Master? Ksicht a jenom počkej, Master. Počkej, ale Masterem bychom mohli zabít toho zmrda, vole. Blade Mastera.
Ale Holinova, ty vole. Holinova, kudrej malýho. Moc pasy jsem. Tohle je furt už, vole, docela šrekyč Holinova. Nepotřebujeme, aby to bylo ještě větší šrekyč. To dobrý by bylo v šestým kole dát Mastera a pak Čempa, že? Nebo to rovno na kombi. No, tak to už je moc zdrým. Ty vole, ještě jsem tam nedal. No hovno, ještě ten Secret se nám zebe. Ne, nezebe, dobrý. Nezebe, ty vole. Tak to je hodně dobrý, jako. Tak takže asi... Chillwind Dude. Chillwind Dude. Buff. Buff pro. A na hovno, že má full buff to Blade Master, že jo? To je ono. Tak to ne, vůbec nevadí, ale jako pořád máme dost drsnou věc v podobě Čempa, že jo, tak bych to ještě nebalil, jako úplně. Summon Rekt? Teď si to prohýluje, hlavně zabije malýho panáčka. Shit, takže budeme buffnutýho sice, ale Rekt. Jako další, oh wow. Wow! Wow! Na hovno. No. Hodil bych Guardian of Kings, aby nás nezabil. Asi jo, no. A oh, fuck it. Fuck it. No, asi jo, no. Máme vodost lepší boardu, jako. Tím se můžeme... Justice potřebuje retribuci. Justice demands justice. Nejlepší song. Oh shit. Jako máme Consecrate, která nám je docela na hovno. Hele. Oh fuck bitch, tak to jsme v prdeli asi. Takže děkujeme za zhlédnutí. Jako plus? Kolek, plus, yes! Jo! Teď Shadow Ward, ne, nemá manu, dobrý, mana. A stejně jsme asi v prdeli. Nejsme mrtví, jsme takže... Jsme v análu. Hoď tam... Oh, dát holy v Consecrate. Počkej. On si ještě zmrdal tu toho klerika, tak aspoň zabiju klerika. Consecrate kill 6-6? O, anebo no kill 6-6 a ping it back, aby jsme se mohli healnout znovu. Ty vole. Ty vole, to není špatný. Ale zase to probuffovaný do skrutě. Jako zase to bude to 8-2, že jo? Takže Consecrate no, je jasná. Nejdřív to zabiju, abych mu dal aspoň za 6. Ale... Nám to třeba buffnout o jedno jenom? I když ten heal, ty vole. Jako panda, no, panda. Nebo já nevím. I dokoliv. Ale budeme mrtví za chvíli, když to buffneš. Musíme se prohýrovat znovu. Ok. Musíme. A pak máš pořád toho čempa. Ty prostě musíme jenom přežít, vole. I will survive. Jestli tohle nedáme, tak asi zase rage quitnu. A tentokrát bych to aspoň ukončil to video, ale... Sdílejte je svojím šrekem. Oh, lito. Nemá. Jo, vole, holy fire. Já to nemám, to nemá manu. Ale počkej, jestli to, vole... Ježišmarja. Ne, vole, nic, rek. Chill the fuck out. Takže se healneme, jo? No, samozřejmě, vole. To jako nevím úplně. Hele, on tam má Arguse, takže počítej s 2 damagema navíc. Takže má 7 damage a my se hýlíme za 6. Počkej. Když hodíš čempa, tak zabiješ pandu i injured. A tohle nás zabije. Jako znamená to, že jsme úplně mrtví prostě? Jako úplně? Jako rekt and erect. Hele, hýlnu se za 6, zabiju 5-4 a on bude mít přesně 9 damage. Set horne. Asi jo, no. Se najzve. Takže tohle bylo bohužel takové kratší video. A i vpravdu řekl, tak je to rekt. Příští arenu si dáme s váma na streamu. Který už vlastně možná asi byl. Který už určitě byl. Pojď 3 do ksichtu. Oh shit. Třeba neví, že může zaotočit. Tam dá Arguse, ještě sleduj. Ale prostě to koncídni, nedej mu tu čest nás zabít. Ok, dobře. Set horn, takže lajkujeme subscribe, bohužel se nám nepovedlo, jo vole, ještě dáme revardy. A lajkujeme subscribe, můžete dát i tak, ty vole. To je pravda. A na konci videa vám to řekneme po druhý, takže se připravte. Takže get ready. Doufám, že mám vyfocený ten deck.
No, tak když tak to by extra hoj z videa, ale vidí se. Každopádně... Eternal Arcanist, takže mrtka kart, 60 goldů a pack. Dobrý jako. To je not bad, not bad. Otevřeme si páček. Doufám, že Legendary. Prosím. Aspoň on ten to má. Legendary! No, všic, vole. Megvor pro Enoyotron, Screech Joint, Clunker, Flying Machine, Broly, Trog, Jog, Rakče. Jsou dobrý ty mechové, takže no. Takže to ještě disenchantem všechno a mezi tím vám řeknu, dejte like, comment, subscribe. Dělejte svoji babičkou a pro tento díl už... Ahoj. Čus. Whatever. Čus.